Ahoj, vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li let's play ze hry Empire Total War. Ano, opět slyšíte mě, Xardes se a zdravím vás všechny. Tak tu vítám vás, milé a milí posluchači a diváci. Tentokrát přesně pokračuju, kde jsem skončil a ano, dobýváme právě Varšovu a Polsko, aby jsme už se konečně zbavili Prusů, kteří nám už dlouho pijí krev, ale dlouho už ne. Minule jsme už dobili Berlín, Braniborsko, území Braniborska. A teď jsme ještě taky dobili Prusko-západní. A myslím, že jim zkusíme kapitulaci, aby jsme to dostali bez boje. Kapitulace je odmítnutá a proto steč, hurá na ně! Moje taktika bude jednoduchá, postavit dělostřelectvo tak, abych je v klidu rozstřílel bez jakýchkoliv větších ztrát a poté do těch děr narvu svá vojska. Mám nad přítelem jasnou početní převahu, ale při dobývání to nemusí znamenat nic. Když udělám chybu nebo by se mi něco nepovedlo, tak mi nepřítel může porazit a to nechci. To je takovou dobrou příležitost, abych dostal jako Varšavu. Bez větších bojů a útrap se mi málo kdy povede. Protože když se Polsko-Litevsko, ano, teď je to Empire, je to Polsko-Litevsko, rozjede nebo rozšíří svá území, tak sválčit s ní je docela s Polskem, je docela těžší. Jako s Pruskem, Prusko musíte okamžitě na začátku zničit. Bez jakýchkoliv milostí nebo kliky háku okolo vedle diplomatických prostě ho rozdrtit. Tak já tady máme vojsko. Tak udělám. Aj, tak krajta, vidíte, nepřítel má to, už má lepší ohodně. Jeden, druhá, třetí, čtvrtá. Půjdeš sem. Bohužel, už vidíte, máme kartáčové střely. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm řádové pěchoty, no. To je moc pěkné. Já posunu bočka takhle. Soudruhy dáme do... Ne, soudruhy ne, legerace. Naše dělostřelecké jednotky dáme do jedné skupiny, aby se narovnali. Skvělé, generál sem. Bože, ten má jenom 12 mužů, jak se na to kouknem. So far! A tak jdeme na to, pánové dámy. Okamžitě začneme střílet do jednoho z těchto, aby jsme dostali. Bum, bum, bum. Poškozený, vidíte. Přímá. A vidíte, ano, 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 umírají, vojáci umírají, skvělý. Skvělý. Ještě. Tohle opevnění je zatraceně složitý dobývat, když má nepřítel, nebo obránce, dostatek mužů. A když se ještě střílí po salvách, tu už je hrůzostrašné. Teď se to trošku kouslo, nevím důvod. Bum bum. Ano. Tadle zeď právě končí. Wow, jich jenom 71. 75. Nepřítel je taky docela naholodán. Víceméně víc než já, naštěstí. Tady pěkně nabíjíme. Zamíjíme, rozkaz pane, ano pane, ne pane. Já v klidu tady to rozbombarduju, protože si to můžu dovolit. To je jedna z posledních, nebo předposledních držav Pruska, největší. Tak mi to nevadí. Bum, bum, bum. A je potom. A vidíte. A nepřítel utrpěl ztráty. Měl 140 mužů. Slovo měl, to je to nejvýznamnější. Zničíme tady, pak ještě tady a poté mý muži v klidu a v pohodě vylezou sem. Vidíte? Z největší tady, tady. Sem také dám jednu svoji jednotku jako zálohu, kdyby nepřítel vyjel s jízdou. To nepředpokládám, ale nechci přijít o dělostřelectvo. V těch fázích bych dělostřelectvo není moc dobré. To řeknem si na rovinu, nebo řeknu na rovinu. Nebudu lhát, ale na dobývání nebo
Na zastrašování nepřítele je dobré. Na morál, s morálkou, jako když dělová koule dopadne dobře do řady vojáků, je nezaplacení. Vidíte, tady už nepřítel nebude moc projít. Já znám sem, bum bum bum, vidíte. Tak, tady budu střílet. Tady chci tohle křídlo zničit, nebo poškodit. Aby nepřítel se musel byl nucen stáhnout. Jak vidíte, už jsem kozal v minulé, mý vojáci mají bajonety nasazeny. Ty půjdete sem v pohodě, takhle se roztáhnout. Generál, jak víte, už muži mají dokonce dva frčky mají, ale bohužel. Bum. Já to zrychlím trošku. Ty hlavy nesmí vystřelit. Kdyby vystřelili, tak vzali tuhle celou lineu a to bych fakt nechtěl. No, říkám, vzali lineu. Taky jsem si to o pár mužů přišel, ale což, to nevadí. Stávají se horší věci v lepších rodinách. Vidíte, tady je to pomalu zničený. A nepřítel se přeskupuje. Snaží se asi reagovat, jak mu tady ničím hradby. A vidíte, tak tady zkusím mu pálit do jeho řad. Doufám, že to vyjde. Stojící nepřítel, jako tyhle dělá, stojícího nepřítele trefí. Když ho zaměří. Kde se? Nepřítel místo. Bum bum. Strach z dělostřeleckého útoku. A když mají strach, to okamžitě padá morálka. Kdybych tam měl jízdu, tak je pošlu na ně a konec. Jako už se podlomili. A jdou do haja, no. Dobře, že jsem tady nechal to vojsko. Tady tohle roztáhnu. Takhle spíš, takhle. Si to poběhnou. Tady zatraceně střílejte takhle. Je to vidíte tady řadu mých vojáčků pobytých. Kouly tam hodí, ty to ukšťouchni. Nezapomněl tam dát ještě náhodou ustřelený prach, ale to nevadí. A pal, pal. A nemůžu se nějak trefit. No, to nemá cenu, tak to zničíte tohle v pohodě. Tady bych mohl trošku se s vojskem popojít. No, takhle. Tady bych to viděl na rozdělený vojska. Dvakrát půjde sem, regiment jeden. Regiment. A už je to potom. Pokud se, jak se krásně celý rozpadlo. Říkám, tohle křídlo už je potom. Pěkná střelba. Jako ten nemoc se taky dá zničit, ten je, ale ten nebudu. Ani nemůžu ani jak, myslím, že bych se ani do jedno žádný z nich tělo netrefilo. Rusko v pohodě. Ne, netrefí se, prostě se netrefí. Ale tohle mezerou prostě můžou, bychom mohli taky proniknout. Prostě se netrefí, ale to nevadí. Tady si to krásně sem vyšplháme, tedy doufám. Co to je? To je domobrana, od nich mi nic nehrozí, když... To je v pořádku, tady si to všechno krásně... Tak, očka, ne, to by tam hrozila ta újma od dělostřelectva. No, asi už dělostřeleckou palbu zastavíme. Mohla by střílet sem, takhle, tak uvidíme. Mám se nějak hobby trefí, ale... Po
Pojdem si v klidu. Jedna jednotka sem půjde a druhá půjde sem. Bum. A jaký dělo tak blbě střílí? Tohle. Vy zastavíte palbu. Řík jsem zastavit palbu! A asi zastaví, všichni zastavíme palbu, to nemá cenu. Bych mohl přijít zbytečně o své muže. Hop. Vytáhnou lana z kapes. Hop. Hop, já mám lanu. Z batíšku si ho vytáh. Hop. Pš. Cing, cing. A vidíte, a kotvy se zahákly. Nepřítel stále nereaguje, dobře. Přesně, to se mi moc líbí. Roztáhneme maximálně. Roztáhneme maximálně. Popoběhnete si. Skvělý. Popoběhnout. Pohyb, pohyb. Vojáci. Svěží podpozemí zabezpečených boků. Ty mají dvě, jedna, dva. To je všechno řádová pěchota. Taky s prčkama, jak na to koukám. Tak ty jen tak taky rychle nepadnou, ale já chci udělat tohle. Tady si můžu Ne? To je dobrá. Tak takhle to uděláme. Kam jdete, pánové? Vy půjdete sem. V klidu a v pohodě, počkat. Když to máme takhle udělaný, tak je pozem takhle. Sem. Zrychlíme časík, čas pěkně, zrychlíme. A popus a dáme je takhle. To oni začnou pálit, až nás merčí. Trošku poposunem, poběhnem si. Vojáci už jsou, ano, pomalu jsou na svých místech. Budeme moc spadnout dozad. Krása. A oni jsou blbci a oni si střílejí do svých. Dám sem dozadu, ať mám nejmenší ztráty. Tak jo. Tady se spojíme. Koukejte se, jak jsou pěkně na hradbách. Pěkně a... Vy si poběhnete sem. Po tom mostě to je hustý. Tak běhaj. Nepřítel nereaguje. Kdybychom mohli přebít. By se mohl otočit. Takhle. Popoběhnete si. Jo. Moc dobré. A pal. Ne, ještě ne. Pic, pic. Ano, co jsme ano, právě máme. Zbrojnici jsme obsadili. A ústřední velení ještě obsadíme. Kdo jestli tam se vyjdou všechny? Ne? Pichota o 200 mužů se tam nevejde, to nevadí. V pohodě.
plán. Trošku se natočíte a půjdete dopředu, popoběhnete si. Vezmeme ještě tuhle ústředí. Čím menší ztráty, tím lepší. Tadle jedna jednotka půjde sem. Popoběhnete si zatraceně. Taká popravčí četa, chudáci tady usedí. Nevím, proč počítač nereaguje, mi to nevadí. Ej, fatý, co fíde? Unavení už jsou, z čeho jste unavení zatraceně? Z toho nic nedělání? Prusko, regiment, 3 regimenty tady chudák má. Generála, ne, jízdní a generálová osobní stráž, to jsou tíhle krásně oblékaní hoši. Angrešt! Asi mají chuť na angrešt, chudáci. A vy půjdete takhle. Vezmu. Aha, oni se rozdělili. To je docela chytrý od nich. Koukejte se. Tuc, bum, a jsou ve dveřích. A obsadili jsme budovu. A ústředí. 1000 mužů se tady vejde, wow. Tak to je solidní jako. Kare! Uf, jen tak tak, naše svý brže brána je tak velká. Angry! Nemají šanci, kare se uzavře, ne, jo, a ne, uzavřelo se. Slyšíte sklo? Prosk. A už nepřítel prchá tady, skvělý. Prásk. Zamři. Pátý jezdecký pluk. Sem přidám další jednotku. Ty krásu, jako když mít sem ještě vojáky místo na hradbách tady, tak to musí být dobrý, hodně. Počkat, tady si jde, ještě vejdou vojáci. Honem, pospěšte si, tady si uděláme karé, v pohodě. Držte, Běžte! Ano, pane! Dělej tak, pohyb! A karé vytvořit! Tu máš! Boj na život a na smrt! Tu máš! A do průlomu, přátelé, do průlomu! Bojujte! Pohnout! Vemte na budáky, nešetřete je! Tak jste jich chudáci tverou, ty. A to si představte, že Rom Total War 2 podle vývojářů má být ještě brutálnější, aby každý voják trpěl, jako aby jeho výraz byl speciální. To si vidět, to bude fakt jak pravý masakr tohle. Bojuj a těsně vítězí.
spal. A vemte bajonetem a pánové. Hop, pěkně se zadu. Hurá na ně! Tu máš ty lůzo, tu máš. A tu má. Tak to bylo docela dost brutální. Roztáhnout. Ty krásu, to už má tři. A nechci umřít, ne! Utíkejte, je to beznadějný! Jo? Tak, tak jen se bojuje. Tím naběhnete pěkně dozad. To je docela stovka mužů. 67, to je v pohodě. Na bodáky. Nestrat se s tím, pardon. Pit ho. Kare! Aby nějaký zkušenosti navíc jsme měli získali. To je prusové, wow. A konec, vítězili jsme. Tukej hlouček, ty kráso. Konec bitvy. Hrdinské vítězství. Přišli jsme jako o minimálně mužů, to je skvělý. Nebo já jsem přišel, jsem moc rád. To je skvělý. Všechno, co nepřítel nejméně čeká, bude mít největší úspěch. Vytloubnutí oko. Tyhle, tyhle hradby chvilku budou dlouho trvat, než se opraví. Zatraceně, jo, to nevadí. Ztráty 200 mužů, to je málo. To načítání. Ty krásu, nějak se jim to nelíbí tady, že tady hospodaříme. Jsou prusové. Tady mají ještě. Ještě jedno obrovské město. Zatraceně, koukněte se. Všechno patří nám. Kouknu se, jaký mám vztahy se Švédskem přátelské. Španělsko nevlídne. Nevlídne. A proč máme já mám spojenců. No, uvidíme. Počkat. Ne, Mongolska přátelské, to je skvělý. Zahájit akci. Požádat o alianci, co vy na to? Ne, tak nic, tak příště. Tady jim to hoří nějak, soudruhům. Tady má jedno město, Bavorři a tady. Spojenci, Sasko. Oni to byli Sasy? Zajímavá věc. Takým způsobem mám dobře chráněné boky, mám hodně spojenců. Je pravda, že to jsou malé národy, ale tak zastaví první vlnu nepřátel a to je to nejdůležitější. No jo, jak ale koukám na to, na Polsko, tak má 1, 2, 3 državy, co jsem pochopil. To jim asi za chvilku možná ulehčím otrápení a spolknu je. Jak malinko. Malilinka tou malinku. Kolik nám dáme prachu? Jenom tisícovku, ty krásu. Polsko povstání. Výstavba. Hop. Kolik to stojí? 1600. Tak co takhle? Aha, to zase taky na to nemáme, zatraceně. Polsko taky má docela dost slušných vojáků, docela dost slušný.
Já bych to zkusil vyměnit za východní Prusko. Hele, vyměníme Varšavu za východní Prusko. Vláda nebo cíle, Benátky, západní Rusko, Polsko musíme dobít taky, tak ho nevyměním. Východní Prusko, Benátky, Benátky? No co Benátky? Benátky jsou tady. Zatraceně spojenci, vojsko. Benátky jsou republika. Benátská republika, podle odvedenci. Ty jsou má jenom v téhle hře republiky. Není pořádnou republiku. Ty časem ne... Možná si nějak koupíme. Spojenci. Vojenský zákrok. Tak další, ty krás. Já bych potřeboval menšinové národy. Tam má se všima obchod. Aha, ne, vřele. Požád o obchod. To si děláš ze mě jako Slezsko. 5 000, já ti nechci dávat nic. Vládi do háje s tím. Technologie naše. Krakov. Herr Krakov bude dělat tohle. Tohle. Bohatství regionu. 3, 3, tak dělba práce. OK, tak jedu. Bajonety máme, tak ještě východní Prusko budu muset získat. No jo, Francie, já jsem si myslel. Jako s Francouzem a tak bychom jednou museli válčit. Bude to teď. To je aspoň ví, že o nich víme. Přes Drážďany Sasku jen tak neprojdou, tam mají obrovský armády. To jasně, že to bude Piráti. Opravit. Hele, penízky už se nám pomalu sypou ve válce. Tak se koukneme, s kým jsme všechno ve válce. S Prusko nepřátelé, Francie nepřátelé. Dobře, moc dobře. Španěl nevlídne, to nevadí. Přátelské. Obchodní ve válce, ty jsou s tímhle, s čím ve válce, Španělé ve válce, s tímhle, Británie. No, to je ve válce plno ze všema, jak na to koukám. Rusko ve válce taky plno ze všema, Rakousko jenom. Prusko tu už je v háji, Prusko má jednu državu. A to je Litva. A Francie má ve válce s námi, se Savojskem. Aha, wow, spojenci, no. To je vojsko. Tady. Tady můžu mi napadnout jenom tady, tak to je zatím v pořádku. Tady zatím nic. Opera, nemáme prachy. Tady co chcete vy? Adminera, no, to je zbytečný. Tak já si ušetřím nějaké prachy. Polsko. Wow. Hulání, jízdní formace. Poláci nemají moc nějak velkou dobrou armádu, jak na to koukám, jako. Nemají úplně k zahození, ale by to byl nějaký skvost. Skvostů taky není. No jo, Prusové se snaží získat moje technologie. Je vyrazím zase, o to nejde. No, snaží se ukrást nějakou technologii. Takhle. Já bych s někým mohl zase vyměnit zkusit technologie. To je dobrý nápad, protože to je všechno se strašně dlouho. To mi jako ničíte, nebo co mi děláš?
To jsou spouští zbouřenci, jak to, jak já se v tom jako zatraceně mám vyzvat, co je... Kdo je kdo? No tak to je jasný vítězství tohle s tímhle, s těma spojencema, no tak já to dám automaticky v tebě. To nemá ani cenu. To si děláš ze mě jako legraci. Hele. A zasadíme poslední ránu. Teď už nejsou nám nikdo nasraný. To je skvělé, nebo naštvaní. Potlačili jsme spouru, to je skvělá informace. Tady jej dáme operu budovat. Tady má... Ty Francouzi nemají vůbec špatnou armádu, jak na to koukám, jako. Vojsko. Hop. Co si můžu dovolit? Tady bych chtěl ještě jednou hradby postavit, to je 7000 zatraceně. Výstava komandantská kasárna. A já asi dorazím Prusko. Normálně z fleku dorazím Prusko. Jestli ho nedorazí polsko-litevské státy, já doufám, že ne. Jako mít tři velký města takhle. Obrovský opravdu, jako teď se bavíme o velkých městech a z těch plynou obrovský daně, příjmy, všechno. A hlavně v nich v pohodě můžu rekrutovat rychle velkou silnou armádu. No jo, a tak jak na to koukám, tak ty hranice se budou hůř udržovat. Jako když mi napadne Polsko, tak mi může napadnout z několika stran. A já bych mohl Litevsko vyměnit za královec plus nějakou technologii. A vidíte, hned už máme nějakého agenta. Ačka, to se nechtěl, pardon. Kouknu si sem. To je jenom jeden agent, tak já tam dám druhého, aby se neřeklo. A dva. Hanover, máme nový přístav. Ten dám asi na kupecký přístav, aby z toho plynuly prachy, vojsko. Konečně se vyléčí. Už abych tam měl plno. Tady máme. Tak asi tady dám tu kasárny nové. Tady vyměňuji jako uvolení tady arm. A zatraceně. Zmíru. Ty krás, ten má obrovskou armádu, ale. To nerozstřílim. A on ještě bez hradeb. Zatraceně. Tak když jsme tady, tak dáme Prusko, přátelské, ahoj, technologie, karabiny, jo, hele, společenská za 4, co ty na to? No a s politováním hodním musíme říci, že si strčíte to, taková nabídka krásná. A já 1, 2, 3. Co ty na to, vyměníme to? Já ti ale taky blbosti nechci, já nechci prachy, ale... Jo, abych s tebou neměl ty negativní body, tak určitě. Polsko vřelé, to je krásný. Technologie. On, tak ty se mi... Teď je k čertu, vřelé. Technologie. Tak ty si taky nic. Španělsko nevlídne, Prusko, Polsko, Osmánská říše, technologie. Tak ty taky nic nemáš, co mi nabídnout. Jenom to Rusko. Tak ti dám karabiny. A akci tohle. To už je pěkný. Tak ještě znovu, tak karabiny, zátkový bajonet, spole tohle za 4. Tohle, co ty na to? No konečně, jestli to přijela zatraceně. A vy začnete studovat střelba po salvách. Tu budu tady potřebovat, tak rychle, protože tady se chvilku hroutí hranice. To je jasná věc. A já si už budu moc konečně zlepšit hospodářství.
tím, že se mi zvýší počet obyvatel, větší daně, plus taky budu rychleji zrůst. Tady se stáhne, tady to bude jasně prohraná bitva, kdyby na mě zautočili. A to já nechci. Španělové plusové. Ty kráso. No já ustoupím. Hele, tak málo mužů. Oni zaútočili na Rusy a nechali si nechráněný město. Jo, to bych mohl v klidu využít a zničit jedním úderem Prusy. Když zůstane budu blízko armádu, tak to bude skvělý. Já se napiju v klidu. Jaký zase, co chcete? Nábor. Tak jen 4. Savojsko zničí. A do háje. Ne, počkat, ve válce, Flandry, Savojsko. Tak Kolín, tyhle dvě malá, tyhle státečky mi teď drží nad vodou. Než se budu muset věnovat jim. Jo! Pánové a dámy, to se mi povedlo, to je jasný vítězství. Ano. Porska, Prusko zničeno, tato frakce už jenom vzpomínkou. A jinak já začnu tady budovat. Jeden, dva. Jinak já si asi dám poslední tah a potom se asi s vámi rozloučím, protože tohle se mi fakt zatracně povedlo. Jasně, jako asi s tebou rád, jako. Já si s tím souhlasím, to je v pořádku. No jo. A jak na to koukám, tak jako se Rakouská říše pěkně, pěkně roztáhla. Ty hranice mi štvou s tím Ruskem právě trošku. Plus ještě to Polsko tam má máno držav, ten boje se snaží něco ukořistit. Za každou cenu. Když je pravda, že Rusové budou bojovat se Švédama docela dlouho. To by se chluku mohli nechat, já téma velbo... Ale, Ari, to je pěkný. Agenti, půjdeš sem. Aha, kultura a kulturu. No jasně, kultura, to je základ všeho. Přístav, skvělý. Což já země legraci už se nebouří naštěstí. Zase univerzitu napadli, co má? Tady. Aha, to nemůžu opravit, tak to nevadí. Tak já se zaměřím na tohle postupně. Postupně takhle. Kultur, learn a kultur. Aha. Tady tu bude taky z té stát tisíce ta oprava, to je strašný. Tady se, tady bude průser tady, já to můžu říct z fleku hned. Tady má smu dostatečnou armádu a uvidíme, no tak, já se tady s vámi loučím, tak já si to uložím tady. Xardes 4, pánové dámy, tentokrát nekončím žádnou velkou bitvou. Xardes 4, automaticky jsem to jako některé bitvy generuju. Jestli chcete, abych každou bitvu i tu, která jasně, že jasně zvítězím, tak mi napište do komentářů, že chcete, abyste viděli každou moji bitvu, nebo jestli vám to nevadí, tak nic nemusíte psát, tak jestli se vám tohle třetí díl, ano, je to jeden, myslím, třetí díl tohoto Let's Play Empire Total War líbilo, tak jsem rád, že mi sledujete, tak mi dejte palec nahoru,
bych byl rád. Odběr našeho Fagusu, našeho herního pořadu a můžete mi zanechat nějaký komentář, cokoliv, co budete chtít, budu rád. Hele, tady jsou ještě ty, ještě tady nejsou ani dlážděné cesty, no. Tak se s tímhle s vámi loučím a nikdy neviděnou. Ahoj a naslyšenou.